Po maturitě v roce 1937 studoval práva, ale studium nedokončil. Již během středoškolských studií spolupracoval s Československým rozhlasem. Od roku 1932 a od roku 1939 byl angažován do divadla na Vinohradech, kde se trval do roku 1945. V tomto roce odešel do Národního divadla v Praze, ale již po 5 letech s něj musel z kádrových důvodů odejít a přešel do nově se formujících městských divadel pražských. V tomto angažmá se trval až do své smrti v roce 1982 jako jedna z hereckých hvězd tohoto souboru. V 70. letech 20. století v průběhu normalizace měl z politických důvodů. Aktivně se účastnil obrodného procesu v 60. letech. Byl zvolen poslancem České národní rady a objevil se i na pohřbu Jana Palacha. Značně omezený přístup zejména do televize a do filmu. Nicméně pod režijním vedením Jindřicha Poláka exceloval v roce 1976 ve filmu Noc klavíristy. Měl melodický, lyrický, lehce zastřený hlas, který si cílevědomně kultivoval. Jeho cit pro rytmus a kadenci řeči i smysl pro poezii jej předurčoval ke spolupráci s rozhlasem, interpretacím básnických i prozaických textů. Především v pražské Viole spolupracoval také s gramofonovými vydavatelstvími a dabingem. Je pochován na Olšanských hřbitovech v Praze.